Každý, kdo někdy hrál na nějaký hudební nástroj, ví, jak jsou začátky těžké. I pod vedením zkušeného profesionála to chce mnoho hodin usilovné práce. Proto nás mile překvapil výkon dětí z hudební, taneční a výtvarné školy v Prušánkách, kdy na koncertu předvedli, co se naučili i přes nelehkou dobu covidu. A jak taková nestandardní výuka probíhala? Výuka byla tak, jak vlastně na všech těch základních uměleckých školách, většinou distančně. Používali jsme různé komunikační nástroje tady vlastně k té výuce online. Samozřejmě, jak to potvrdí asi všichni moji kolegové, ideální to rozhodně není, ale snažili jsme se, hlavní naší snahou bylo to, ty děti u toho udržet. Udržet to, aby je to aspoň trošku bavilo, aby s tím nepřestali, aby až vlastně tady ta doba přejde, pořád měli chuť hrát a pořád vlastně nám neodešli a nenechali toho, a protože bylo to opravdu těžké období i pro ně, i pro nás. Má to určitě dvě stránky. Jedna je ta, že samozřejmě ta úroveň přes tu distanční výuku, která byla velmi dlouhá, šla poněkud dolů, což je asi logické, protože tak to nějak sám si zahrát před počítačem nebo jenom tak prostě v pokoji, ta motivace není taková. Ale na druhou stranu, i když ta úroveň šla trošku níž tady tímhle vlivem, tak ti žáci nám zůstali, za co jsme moc rádi a věříme, že to všechno doženeme, když se bude normálně učit. Ty děti, co vlastně celou tu dobu pracovali online s učiteli pouze a vlastně všechno to bylo na nich a na jejich rodičích, to, co se naučili, tak vlastně, jak jsem už dneska jednou říkal, klobouk dolů před tím jejich uměním a před tím, co dokázali. My vlastně tu hudební školu pozorujeme od základu, kdy vlastně vznikla, jsme s ní zpěti. Jak sledujete ten vývoj? Je to skvělé, je to v podstatě, když jsme to tehdy před těma 6 lety zakládali, tak jsme měli všichni nějaká očekávání, já jsem měl taky. A v podstatě ta očekávání se naplnila i přes tu blbou dobu, která byla, tak se naplnila, protože už se skutečně vyprofilovali z těch dětí úžasné talenty, které v těch deváťácích prostě už je vidět, kdo to tam má a kdo s tím může dál pracovat. A samozřejmě pak taky ty malí, co začínají, tak už i tam je vidět, že mají své vzory, mají na co navazovat a začíná to mít prostě, se bojím říct to slovo, ale už i tu tradici, že přece jenom 6 let je 6 let a co si je tady vidět. Vidět a hlavně slyšet toho bylo opravdu dost. I přes náročnost distanční výuky bylo poznat, že děti mají hudbu v srdci. Pokud ještě nevíte, co znamená hudební, taneční a výtvarná škola a jaký je rozdíl mezi klasickou zuškou, tady máte vysvětlení z úst nejpovolanějších. No, my se snažíme, aby ten rozdíl byl velmi minimální, protože vlastně naše HTVŠ vznikla proto, že už se základní umělecké školy nerozšiřují a už vlastně nebyla možnost vytvořit novou školu. Proto jsme přistoupili k tomu, že jsme si udělali vlastní hudební školu. Byla k tomu vlastně iniciativa z obce a byli ochotní, aby se to tak nějak dalo dohromady, takže tím to vzniklo, ale ten rozdíl, myslím si, že snažíme se dělat to umění a hudbu, jak nejlíp umíme, a takže ten rozdíl by měl být velmi minimální nebo snad žádný. Já se zeptám na dnešní koncert, jak se vám líbil, protože podle reakcí diváků, kteří se účastnili, se jim velice líbil, a jak vy jste spokojeni? Já jsem s koncertem spokojený velmi, i přes tady to počasí, kdy myslím si, že není úplně jednoduché, aby všichni jakoby došli, naplnili vlastně tady tu kapacitu, protože je opravdu velké teplo, jak vidíte sami. Takže spokojení jsme velmi, hrálo se po roce vlastně poprvé naživo, takže měli jsme z toho samozřejmě obavu, jak to dopadne, jak budou děti reagovat, jak budou reagovat rodiče po tom těžkém období a všem, ale myslím si, že nakonec reakce byly kladné, takže jsme moc rádi. Dle reakcí publika se koncert opravdu vydařil a nám nezbývá, než se v nejbližší době těšit na další povedenou akci pod taktovkou hudební, taneční a výtvarné školy.
Z Prušánek se s vámi loučí za regionální televizi Jih Bronislav Samson.